zápase si diváci a hráči před zápasem připomněli tragické události z Paříže. Vidíte, že francouzskou trikoloru vyvěsili i fanoušci domácích z kotle. Tady je první gól, který dal Radim Hruška po 5 minutách a 24 vteřinách. Hráč, který v minulém utkání dal svůj stý gól v extralize, na který čekal téměř rok, takže na gól číslo 101 zdaleka tak dlouho čekat nemusel. Jdeme do druhé třetiny, kdy vyrovnala čtvrtá formace hostů. Na konci téhle souhry byl Martin Osmík, poté co se ideálně netrefil Tomáš Kohout. Jdeme dál, 25. minuta a gól Dominika Pacovského, který se v předchozím vzájemném utkání trefil dvakrát hned v první třetině, takže už pro něj třetí gól v letošní sezóně proti Energii. V 31. minutě bylo ale znovu vyrovnáno, nejlepší hráč hostů Radek Duda v přesilovce přesně našel Michala Gulašiho. Tady je velká šance, kterou měl Michal Bárta, na konci druhé třetiny trefil tyčku. No a 45. minuta a znovu velká chvíle pro Rudolfa Hunu. Vypadalo to, že by znovu mohl být střelcem po třetí v řadě vítězného gólu. Takhle se prosadil v početní výhodě. Energie dnes využila dvě přesilovky. Jenomže v čase 50-19 Tomáše Závorku překvapil téměř z nulového úhlu Richard Jarůšek. Ten má velkou formu. Čtvrtý gól v posledních čtyřech zápasech. Jdeme do prodloužení. Přesilovka a obrovská šance, kterou měl David Výborný, ale nedokázal ji využít. Poté, co početní výhoda domácích skončila, se přesto nejzkušenější hráč domácích prosadil David Výborný. Takhle po asistenci Michala Bárty dal vítězný gól. No a znamená to, že Mladá Boleslav porazila na svém ledě Karlovy Vary už po sedmé v řadě. A to 4-3.